Já tam mám, myslím, že 18 hodin, zase Sorish Hero of Artu, ten tady máme. Myslí hlídka, neboli nějaký divný název v angličtině, dáme si to na hard. Jak už se natáčím po třetí, po první mi to spadlo a po druhý se mi nenahrával zvuk. A vysvětlím vám tady ten story. My nemáme palivo, máme jenom 100, prostě dva barely, které mají 100 litrů paliva, když nevím, jestli by se to narvalo. Máme tyhle ty exoty. Dostali jsme taky trošku nějaký posily. Taky pro ty, kteří to hráli. A jsou Češi, doufám, že mi rozumíte, protože já to nechci moc řvát. Tak já se tam blíž, že jste se teďka nalekli. Je vlast tam vytmané. Tak náš úkol je teďka zničit průzkumné jednotky, které jsem teďka ukázal na mapě. Natankujeme tohle idiota. Tak na tomu si beru střelbu. Já to tam naschvál jenom 3 asi. Jako nejlepší pro vás odstranit tohle. Když tak hlídka se jmenuje z toho důvodu, zničíme celý konvoj. Bohužel náš největší protivník v té době ještě nebyl, což myslím Pershinga. A nás druhý nejvyšší protivník, co tady je, mohl být, tak byl Firefly, ale ten tady není, tady jenom prostě ta. Ještě jenom ten slabší kanon, tam je to, není prostě ta světlu, ta. Firefly to prostě není, já nevím, co to je. Jeden vylepšený Sherman o to. On myslel 75 mm, dělal má 76. To, máme to na hard, takže máme trošku problém. Já nevím, jak to udělám. Já je prohodím, že ty mají jen vypíchaný pistolky, ale tyhle ty nemají náboje. Já vás švihnu takhle. Střílíte uši. Čekaj, já vás aspoň takhle, tak. Musím připravit obranu. To ne, tam to mám nasrat. Mají náboj hoši. Jen zásobník a půl. Mám teďka problém, kam je narvat. Mám tyhle třeba takhle sem. Když si tady dělám taktiku. Že ty dva exoty dám takhle k sobě. Zhruba. Aby se kryly navzájem takzvaně. Ještě musím dát tu opětovanou palbu, protože s ním teď neustřílím. No lepší stát na místě tady takhle. A když tak pro ty, co se třeba schovávají tady, nebo si prostě řekli, že budou tady, tak oni zastaví zhruba někde tady s tím konvojem, protože se dál nehnou. Přijím nám palbu opětovanou. Ty dostřelíš tam. Máš nábu 20, super. Kolik máš ty? Když máš 90, že něco lepší. Vím si, APčko jsem chtěl. Když tak pro ty, co si ještě podívat, tak psa konvoje jsou 3 Cromwellové, 2 Shermani, 1 Prier, a jeden ten průzkumné vozidlo, nebo jak bych měl pojmenovat. Že je takový transportér, no. Jsou trošku vzadu na schvál. Když tak ono se někdy stane, že oni tyhle ty trosky zabijou, tyhle ty exoty, co jsou tady navíc, a to mi trošku usadní tu hru. Protože náš největší nepřítel nejsou tanky, ale bazukáři. To je asi jediná věc, která nás dokáže prostřelit zepředu. Tady už je máme. To měl vysadit, no. Tady možná vychcípou. Protože to je po tak dobrým úhlem. No tady je prostě mrtvolá, týpek si řekne, tady je to bezpečné, ty už je najeli na minu. Že já vím, že to je stará hra, že tady ty detaily se moc neřešily. Teďka by měl teoreticky zabít tohohle. To je laker. Co to je zmrt? Že máme problém dvojnásobný ještě. O ty vojáky. Teďka využiju tohohle idiota. Tak, si střílí jak chce. Se bude hodit. No, snipe za chvíli, či za chvíli začne akce. Puf! Tak jak začne hrát hudba, už mě věděj. Tak nejlepší je trošku zabít ty exoty, než ty tanky. Protože oni vám pak zruší posádku a to je trošku horší už. Oni toho bazukáře, o ty se musím starat jako druhý cíl, tyhle ty hodně to zhruba vystřílej sami. Tam nečumaní, to jsou moje. Jenom se to prostřem, to občas dinkne ten Sherman skurvený, no. A nevím, jestli to je naschvál, on to je samozřejmě nereálný. No a tohle to jako by mělo být probitelný už. Nemůžu ho zničit, kurva, aspoň. Kurva, já se jdu. Idiote, proč nabíjíš červenou? Ježiši, já mu nechal tu sračku, ty vole.
Zabij ho! Zabij ho! My jsme zpět za opět ukázat jinou strategii, tím díky bohu, že mi jeden idiot zabil tam ty svoje spojence. Nebo prostě ty trosky zabily toho jednoho spojence. Jako já mu dám pás, jo. Já nemířím ale na ty vojáky, děk. Haló? Jinak bych řekl vodku, že to je nějaký hjek. Hjek. A střílejím. Puf. Ještě je exot. Čemu zabít tyhle ty otravy. Čus. A ještě dostal dělo. A. Já dokážu, že se bude trošku svížnější. Musím jenom nám pás radši. Tak se mi to nesere. A já mu nedám ani ten pás. Že pás má větší vít. Jako fakt, když on do mě střelí, že mi to jako vyhodí střelu, jo. To si mi děláš prdel, že to je neprobitelný, ne? On to je neprobitelný. No konečně tomu zdechl ten pás skurvený. Si jako nabiju červenou. To bude ideálnější. Olej! Bazooka, kurva. Ne! Čili je to rychle bazooka! Skurvenče! Já se teďka starám ty bazooky spíš. To asi zabijou. A ten jde někam do prdele prostě. Teďka já trošku vyčistím. Aby to... Jen takový zdech. Hej týpku, ale já jsem tady váš tank. On nezdech, jo, nikdo. Čekaj mi nikdo nezdech, děláš si ze mě prdel. Počkej, tohle toho si zabiju sám. Nějaký buglej, to se mi v životě nestalo tohle. On hoří ještě k tomu. Ale tyhle ty časy mám v mém životě žádný tank nezajel. Jako ten vystřel několikrát. Ani jednou, to se hodí. No, že mi nezdechne. No i tak se mi vyplatilo hodit, vystřelit to Hčko aspoň. Možná byli zabitý už rovnou. Ale vidíte, to mi, co mi možná vyhrálo tu hru. Ještě jeden Gromvel na tak debilně, že ho zabil, oni vysadili. Jeden Sherman vysadil ještě toho exota jednoho navíc. Vím, že takhle se to asi hrát nemá, ale prostě... Nemusím ušetřit nikoho, když to ani by aspoň jednou ušetřili ty Němci debilní. Všem, že jim to bylo asi uprdele. Tohle je sniper, jo? Když obcházíš strom, to je jedno, kudy půjdeš, ne, ty vole. Čiže jsem ta sniperka ho dává na ránu, ty vole. Já si musím vidět na kopeček, kde jsem. Tady. Zalezu jsem na kopec. Up. Ne, že si lehneš, ty idiote. No, to je vidět dobrý. On mu nechá milimetr života. To robiju radši, pokud mám klid. A mi bohužel pár metrů chybí. Musím přesunout sem. A vidíte, on se na to nedopadne se postavit, to počítač. Tupej. Když já tady pracuji, to prostředí si zapamatujte. Že se tady bude odehrávat jedna mapa v jednom módě. Já mu nechám zase čtvrtku. Co to je za mrtku? Čtvrtku za mrtku, jsem reper. Chybu, že to bude tohle idiota aspoň. Ještě, že mě se naštěstí takhle mají i to strach, že se musí krejt. A už to mám vyhraný. Na ten idiot. Tady. Mám tam palici, koukejte. Jako netrefí a poseru se. Tak lidi, máme tady konec 18. dílu ze série Sword of Vardu na Korada. V příštím díle uvidíme misi Vlers Botsage, což je taková ta historická vesnice v maličku, která je známá díky Wittmanovi, že tam vybil skoro celou jednu armádu sám jedním tankem. A příští díl bude... A tohle to byla mise hlídka. V příštím díle se podíváme na Vlers Botsage. Čau čau.